Hej, tam jdeš vedle, hele, to je bomba. Ta trubka. Víš? Pozor na holku. Vem tam, Jano. Pozor, Adriánko. Ne, už dol do trubky, ne? Hej, jdi tam! Ali! Ali! O ty vole! To je rychlý, víc? Wow, už víc. Oli! Jdeš tam vedle! To je bomba! Pojď! Já jsem si taky dala prdel. Honzo, jdeš do ty trubky, tady rychle jak svině. Hej, já jsem si jel na kostuč, ty vole, se mnou tu prdel. Pojď mi bolí celá prdel. Takže ty si on vzal do toho, a to bylo rychle jak svině tam. A on tam vzal ticho. No, ty to nevadí. No, ty máš míček? No, ty máš míček? Hele, tu jdeme na míček, jo? Ano? Hoď na zem, hele. No, konec. Já jsem si dal na prdel o tu kouzačku. Ty skočíš ten třetí. Proč ty chodíš na kouzačku? Na? Honem, pojď ke mně, pojď. Jirko, pojď. Oh, podívej se, jak se to zapadalo. Kdo? Vasil, no, je až dalhle. Počkej, se budu udělat tam vedle. Podívej se, z toho ani nevylezeš. No je? Pořádně. No, pořádně. Šup. To je vyštěný tady to.